já vás možná překvapím, já začnu historkou, která dokumentuje hořkou nekompetentnost lidí, kteří se kolem kauzy OKD točili. Někdy v roce 2004 tehdejší místopředseda představenstva a významný sociální demokrat Šrom, kterému přinesli zodpovědní pracovníci podepsat platební příkaz na zaplacení daně z přidané hodnoty za uplynulý měsíc, se na tento výkaz podíval a říká, kolik jsme to v minulém měsíci udělali to DPH? 22%? To je slušné. Tak takovýto lidé rozhodovali v kauze OKD. Kauza bytu OKD se týká celkem 44 000 bytů. Právě v lokalitě velmi citlivé Ostravy, Havířova a Karviné. ČSSD nese přímou odpovědnost za nejistou situaci 103 000 nájemníků v těchto bytech Ostravsko-Karvinských dolů. ČSSD umožnila, aby stát přišel o pozici ovládajícího subjektu v OKD a tím ztratil vliv na dění ve společnosti. A vláda Stanislava Grosse na návrh ministra financí Sobotky schválila prodej 45,9% akcií a neochránila ve smlouvě práva nájemníků a my vás nyní budeme chtít provést fakty a argumenty a celou genezi tohoto případu. Tato kauza se stala předmětem už třetí volební kampaně sociální demokracie v Moravskoslezském kraji. Já jenom připomínám, že se jedná o 44 000 bytů, 103 000 nájemníků, čili sami uznáte, že to je velmi silný voličský elektorát, kvůli kterému stojí za to ztratit paměť, pozměnit fakta, přikrášlit si skutečnost, takže my se pokusíme teďka tu skutečnost vyjevit taková, jaká skutečně byla. Takže rok 1990, počátek kauzy byty OKD, kdy vznikla společnost OKD jako akciová společnost a do jejího majetku bylo vloženo téměř 44 000 bytů. Stát si v té době prostřednictvím Fondu národního majetku ponechává většinu v této společnosti tak, aby zajistil vyřešení situace s byty. Jenom podotýkám, že to je největší bytový fond ve střední Evropě. V roce 1998 až 2002 probíhá situace, kdy stát ztrácí pozici ovládajícího subjektu ve společnosti OKD, to znamená majorita se přesouvá do jiných rukou. Většinovým vlastníkem v té době se stává společnost Carbon Invest, pány Koláčka Otavy a v představenstvu OKD jako místopředseda za ČSSD, což samo o sobě je pikantní, zasedá pan Šrom s onou kompetencí, o které tady hovořil předseda Mirek Topolánek. Teď se dostáváme do roku 2004, kdy vznikla ona smlouva, na kterou si myslím, že by sociální demokraté velmi rádi zapomněli, poněvadž to je smlouva, která naprosto jednoznačně ukazuje nekompetenci tehdejších lidí, kteří vyjednávali za stát tuto smlouvu, vyjednávali prodej zbylého menšinového podílu akcí v OKD, to znamená pana Bohuslava Sobotky a tehdejšího premiéra Grosse. Čili v roce 2004 vláda Stanislava Grosse schválila na návrh ministra financí Sobotky prodej 45,9% akcí společnosti Carbon Invest. V té době, jak jsem již řekl na začátku, tam byl i bytový fond a tento byl v rámci té smlouvy oceněn velmi, velmi nízkou částkou, ale je tady ještě třeba dodat jednu věc. Ta cena, za kterou byly prodány akcie, se tvořila na dvakrát. Nejprve to byla ona částka 2,4 miliardy korun, potom do toho vstoupil ÚHOS a k tehdejší nelibosti špiček sociální demokracie došlo k navýšení té ceny. Proč to nesli nelibě, to já samozřejmě nevím. Tržní ocenění bytu OKD přitom už v té době se pohybovalo mezi 33 až 55 miliardami korun. Čili když se podíváte na kupní cenu toho zbylého podílu akcí a když se podíváte jenom na tržní hodnotu bytového fondu nebo nemovitostí, tak si troufám říct, že tady někdo velmi zásadním způsobem buď prokázal absolutní nekompetentnost, anebo poškodil naprosto vědomě stát o částku mezi 30 až 52 miliardami korun. Neumím si představit, že někdo s takovouto kompetencí by mohl na ministerstvu financí vykonávat jinou činnost než činnost vrátného, to opravdu nevím. Když se podíváme dál, potom musím říct, že se nejednalo pouze o ty byty, které byly oceněny částkou 1,67 miliardy korun, to tam na tom slajdu nebylo, jak říkám, ten bytový fond
tržní hodnota mezi 33 až 55 miliardami korun, ale stát předal i majetek, který nebyl znalecky oceněn vůbec. Bylo to 1200 bytů OKD na Kladensku, nebytové prostory, hotely, které přešly na nabyvatele za 0 korun a je to majetek, který je možné ocenit na dalších 1,2 miliardy korun. Takže k té částce, o které jsem hovořil předtím, si připočtěte tuto částku a dostanete další škodu, další výši škody, o kterou ČSSD, pan Sobotka, prokazatelně poškodili český stát. A teďka k tomu nejdůležitějšímu, k tomu, proč se kauza bytu OKD stává velkým politikem v Moravskoslezském kraji, jak jsem řekl, 44 tisíc bytů, 103 tisíc nájemníků, velký voličský potenciál. Sociální demokracie, kdyby skutečně myslela vážně v roce 2004, že bude chtít ochránit nájemníky, tak potom nezakotví ve smlouvě pouze vágní předkupní právo, ale naprosto pregnantně tam uvede, že nabyvatel těchto akcí je povinen v nějakém časovém horizontu, já nevím, 5 let, nabídnout tyto byty přímo k odkupu. Dneska tam je v uvozovkách pouze předkupní právo, to znamená, je na RPG nebo na OKD tehdy, jestli bude mít vůbec zájem ty byty prodat. Nezakládá to žádné právo nájemníku přijít a říct, já ten byt chci koupit a ty mi ho musíš prodat za částku 40 tisíc korun, tak jak o tom hovoří v současné době pan Zaorálek. To je prostě naprostá lež. Já se v té souvislosti můžu pouze zeptat, protože toto je kauza z konce roku 2004, kde v té době byl Jiří Paroubek jako ministr, tehdejší ministr pro místní rozvoj, do jehož gesce bytový fond, bytová problematika spadala. Dneska je taky velký ochránce, tehdy měl chránit nájemníky bytu RPG. Jak jsem již řekl, další problematická část smlouvy, klíčové ustanovení sankce. Pakliže někomu předáváte bytový fond za, já nevím, 1,67 miliardy, oceněný na 33 až 55 miliard v tržní hodnotě a jako smluvní pokutu za porušení tohoto předkupního práva dáte směšnou částku několika desítek milionů korun, tak potom věřím tomu, že nikdo nevěří, že tady bylo myšleno vážně, že sociální demokracie chce chránit nájemníky bytu RPG. Takže ČSSD podle mě nikdy neměla v plánu umožnit nájemníkům získat tyto byty, pokud by to myslela vážně, potom smluvní pokuta by musela být v řádu miliard. Dostaneme se do roku 2009-2010, kdy vrcholí spory o bytový fond, v té době už je vlastníkem společnost RPG Industry, která v roce 2009 vypovídá závazek, který se týká předkupního práva nájemníků a ministerstvo financí uplatňuje tu sociálními demokraty vyjednanou smluvní pokutu ve výši 30 milionů korun. Závratná to pokuta. Další lež, kterou sociální demokracie opírá nebo šíří v této souvislosti je, že byla porušena veřejná podpora, nedovolená veřejná podpora. Touto záležitostí se Evropská komise zabývala dvakrát, poprvé v roce 2006, v té době neshledala důvod se tou kauzou vůbec dál zabývat, podruhé na přelomu let 2008-2009 a žádné pochybení neshledala. Tady samozřejmě zůstává na závěr několik otázek, o kterých si nemyslím, že Jiří Paroubek zodpoví, ale které prostě položeny být musí. Jiří Paroubku, jste ochotni se lidem v České republice a na Ostravsku omluvit za to, že jste je připravili o desítky miliard korun? Podmínky prodeje státního podílu v OKD a podoba smlouvy jsou buď ukázkou totální neschopnosti Bohuslava Sobotky a tehdejší vlády ČSSD, nebo do očí bijící přihrávkou v něčím zájmu. Co si máme vybrat a jaké závěry z toho, Jiří Paroubku, vyvodíte? Kdy najdete odvahu přiznat nájemníkům bytu OKD pravdu a říct jim otevřeně, za to, že si nemůžete koupit svůj byt, může vláda ČSSD a pravděpodobnost, že se podaří vymoci neplatnost smlouvy, je téměř nulová. Jste si vědomi toho, Jiří Paroubku, že za vaše chyby hrozí České republice další arbitráž? Co jste udělali proto, abychom nemuseli vydat další miliony z peněz daňových poplatníků? Hovoříte o boji proti korupci a transparentnosti státu v každém svém předvolebním materiálu. Proč se nezasadíte o zveřejnění smlouvy z roku 2004 mezi Fondem národního majetku a společností Carbon Invest? Já úplně na závěr musím říct, že pokud by samozřejmě sociální demokracie nereagovala
speciálně na tu poslední otázku. My jsme připraveni žádat pana ministra Janotu, aby po dohodě s druhou stranou tuto smlouvu, která je klíčem k pochopení celé kauzy bytu OKD, odtajnila.